9 hodin. Táta konečně přestal tančit a začal dělat bubu bubu. Bubu bubu mě baví. Je to takový tajemný, jakož mi táta hodí přes hlavu ručník a když si ho pak sundám, udělá bubu bubu. Já se pokaždý leknu. Škoda akorát, že jsem strašně moc posranej, takže si to tolik neužívá. Za 5 minut, 9:45. Táta hodil smyka po posraný podlaze. Konečně si toho všiml a jde mě přebalit. 9:50. Klasicky jsem na tátu během přebalování zkusil vorutrysk, ale netrefil jsem se. Jsem nasraný. 9:30. Začíná klasický dopolední program. Plazím se po bytě, lezu po nábytku, padám a řvu. Rutina. 10:00. Táta vypadá nějak sklesle. Nevím, proč nejde spát a místo toho za mnou pořád pobíhá a odnáší mě z místa na místo. Připadám si jak ublbej. Doplazím se k zásuvce, abych ji olíznul, jelikož olizování zásuvky mě baví. On přiběhne, vezme mě, odnese mě na opačnou stranu místnosti. Mně nezbývá nic jiného, než se opět doplazit k zásuvce a takhle pořád dokola. Kolikrát to budeme opakovat, než si uvědomí, že tu zásuvku olíznu, ať se mu to líbí nebo ne. 10:30. Táta si myslí, jaký to je bourák, ale zatímco byl na záchodě, olízl jsem zásuvku 3x a taky jsem do ní strkal pana pandu. No nic, jdu spát. Kde mám dudáka? To si říká ořev. 11:30. Vstávačka, mám hlad, táto, tak se fofrem, naklusej s jídlem a bez keců. 11:50. Táta naklusal s jídlem a bez keců. Je vidět, že už ho mám naučenýho. Je to fajn si takhle ochočit rodiče. Poledne. Jsem najedenej a nudím se, proto jsem protivný. Táta mě vzal a dělá se mnou letadýlko. Letadýlko se poblilo. Nevím, proč to letadýlko vždycky dělá po jídle. Nesnáším to, on to nesnáší a navíc se vždycky pobliju. Kdyby tady byla máma, tak ho zmlátí. Až večer přijde, tak jí to všechno řeknu. 10:30 odpoledne. A jde se ven. Super! Venku je to bezva. Jsou tam věci, které nejsou doma a s kterýma můžu lomcovat. 11:05. Táta mě oblíká do venkovního oblečení. Oblíkání je zábava a já tátovi pomáhám. Překuluju se a kopu nohama. Taky hodně řvu, abych tátu podpořil. Koukám, že mi táta navlíknul zase tu buzeranskou mikinu se žirafou. V tomhle ven nepůjdu ani náhodou. Na důkaz svého vzdoru jsem buzeranskou mikinu se žirafou poblil a táta mi ji musel svlíknout a dát jinou. Co to má být? Další buzeranská mikina se žirafou? Okamžitě ji pobliju. Tak to je vrchol. Kolik těch mikin se žirafou vůbec mám? Táta mě právě nasoukal už do 3. Přihřátý žirafy nikoho neoslní. Každej, kdo toho trochu vidí, ví, že dneska vrčí mikiny s ovečkou. Za 5 minut, 1:45. Když jsem poblil již 3. mikinu se žirafou, táta usoudil, že na to kašle a půjdu ven v poblitý mikině. No kde to jsme? Taková ostuda. Co si o mě lidi pomyslí? Za 10 minut, 1:00. Dostal jsem čaj, to mě trochu uklidnilo, ale ať si nemyslí, že nejsem nasraný. Producírování v poblitý mikině se žirafou bude mít do budoucna dopad na mé dovednosti v navazování mezilidských vztahů. Pokud budu masový vrah, bude to tím, že jsem byl nucen jezdit v kočárku v poblitý mikině s přihřátou žirafou. 13:00. Samým nasráním jsem usnul. Venku v kočárku se usíná dobře. 14:30. Pořád jsme venku. Už jsem dávno z hůru a nuda. Ono se sice řekne,
že venku je děsně moc zajímavých věcí, ale když ležíte v kočárku na zádech, tak čumíte akorát tak na oblohu. Táta není schopný zvednout mi opěrku, tak hod budu čumět na oblohu. 15:45 odpor. Pozor, změna, jeví jsme do obchoďáku, takže místo na oblohu čumím do stropu. Za 5 minut 3:45. Pořád se nade mě naklání starý ženský, dělají ťu ťu ňu ňu a mačkají mi tváře. Za 10 minut 4 hodiny. Ještě jednou mi nějaká stará zeschlá cizí osoba udělá ťu ťu ňu ňu. Vezmu chrastítko a poteče krev. 16:30. Jsme doma. Super! Táta mě svléká a chvátá se mnou na přibalovací pult ve zlé předtuše. 16:30 a 2 minuty. Ano, je to opravdu tak. Posral jsem si všechno, včetně buzerantské mikiny se žirafou. To máš za to, táto. A tu máš, ještě ti pošlu do obličeje pořádnej vorotrysk. To tě naučí. 16:30 a 5 minut. S pocitem zadosti učinění ležím opět na zemi na puclíkách a seberealizuju se cupováním papírových kapesničků. Až je všechny rozcupuju, asi půjdu něčím lomcovat. Za 10 minut 5 hodin. Lomcuju tátu. Je to zábava. Ještě jsem ho kousl do kotníku. Jelikož mám jenom jeden zub, musel jsem do toho kousnutí dát všechno. Za 5 minut 5 hodin. Táta si šel do kuchyně zalepit kotník náplastí. Položil mě na pohovku. To je příležitost pro ninju. 5 hodin. Ninja spadl z pohovky na hlavu. A řve. Za 3 minuty 5:45. Táta si myslí, že když mě bude houpat na koleni, že přestanu řvát. To teda ne, Holenku. Tohle na ninju neplatí. Za 5 minut 5:30. Máma je doma. Konečně samou radostí lomcuju židličkou. 17:30. Táta se svalil na pohovku a je v komatu. Máma je jiný formát než táta. Poznala, že jsem posranej jen pouhým pohledem. 17:30 a 1 minuta. Máma mě jde přebalit. Super, asi jí ukážu, jak už umím dobře vodotrysk. Bude mít radost. 17:30 a 4 minuty. Předvedl jsem mámě vodotrysk a měla radost. 18:00 večer. Máma žehlí, táta se vyčerpáním plazí v koutě po stěně a já si hraju s panem Pandou. Je to hezký večer. Asi se skočím podívat na mámu a olíznu žehličku. Olizovat věci mě baví. Máma mi nedovolila olíznout žehličku. Jsem z toho smutný a mám vztek. Musím si něčím zalomcovat nebo něco spolikat. Jinak budu nepříjemnej. 6:30 večer. Během lomcování košem na prádlo jsem si všimnul, že táta leží na zemi a je smutnej. Připlazil jsem se k němu a křápnul jsem ho pantoflem do nosu, abych mu zvedl náladu. 6:30 a 5 minut. Táta je asi mrtvej, jakož se mu vytrhl chuchvalec z vlasů a ani se nehnul. Půjdu to oznámit mámě, ať se podle toho zařídí. Za 5 minut 6:45. Mámu tátovo úmrtí očividně netrápí. Položila mě na gauč, převlíkla do pyžama a odnesla do postýlky. Asi si myslí, že půjdu spát. 19:00 večer. Táta obživnul a nakrmil mě. 19:45 a 5 minut. Táta s mámou se srotili kolem postýlky a začali zpívat u kolébavky. Na to já ale nemám čas, jelikož musím lomcovat postýlkou. To za mě totiž nikdo jiný neudělá. Za 5 minut 7:45.
Máma už to vzdala, ale táta pořád zpívá. Začíná chraptět. 8 hodin večer. Táta přestal zpívat a už jenom odevzdaně sedí u postýlky. Je to smutný, jak dopadlo. Každopádně je to ideální čas na večerní skákání v postýlce a vřískání. Takhle v podvečer neznám nic lepšího. 9:30. Táta mě vyrušil během vřískání zrovna v tom nejlepším. Násilí mě položil na záda, přikryl peřinou a zapnul hrací a svítící kolotoč nad postýlkou. Patrně nabyl dojmu, že jsem ospalej a že půjdu spát. Já ale ještě nemám dovřískáno a pak jsem si chtěl jít ještě na chvíli zalomcovat postýlkou. 9 hodin večer. Spojil jsem příjemné s užitečným a během lomcování postýlkou hřízká. Že mě to nenapadlo dřív.